Bioshock už nabíhá, Bioshock už nabíhá, Bioshock už... Jo, my už nahráváme, aha. Dámy a pánové, ahoj, ahoj, vítám vás u 12. dílu Bioshock Remaster. Fontaine, já si pro tebe pořád tu. Tak, minule jsme... se dostali asi do nové oblasti a zdá se, že tady se mě někdo snaží zapálit. To moc nepomohlo. Broky si nechám, Jarku broky. Já už vím, tenhle vtip jsem použil asi třikrát už během téhle z té série, ale hej, Jarku broky to já máme nachystanou. Tak, autopirát, autopirát silný starý, tak, a genobanka, okej, okay. To je tady krátké poplachy, bezpečnostní expert, okej, okay, to je asi v pohodě, to si nechám, tady co mám, lékarnička nám dávají o hodně víc zdraví, hacker, únik, spojení s Evou. Příživník. OK, tohle je možná lepší. No já to nechám, jak to je. On to stejně hodí. Shite! You let him get away! Oh, I need a moment for thinking. Ah! Of course! This will be no problem. Find a big daddy and search his body. I would suggest you to be finding a dead one. Yeah, mám pravda jakého big daddy, ho? Okay. Ale ne dole, já tady to chci první prohledat. OK. Já mrazím svůj, aha. Oh, tureta. Tak, to se hodí. Další nabourávání, ano, další nabourávání, tady, ok, tady by to šlo, ještě určuju jednu takhle a jednu rovně a jsme tam. No, tady je tělo Big Daddyho. The only way to get through that door is to have a little one open it for you. They will only trust you, sounds like. After Ryan takes this place, here is where they build their fifth government. Find the pieces of this. Já ani nestihám sledovat, co říká. Nevím, co hledám, ale až to najdu, tak to určitě poznám. Ty vole. Pěkný. Hodně pěkný. Já to je hodně mrtvých Big Daddy. Tak já nevím, kam mám jít. Žádné aktivní ceně. Zatváchej... Dobře.
Jo, genetická vylepšení nepotřebuji upravovat. Musíme se prostě stát Big Daddy. To by neměl být takový problém, ne? Jako Big už jsme. Kačka jsme taky. Teda aspoň Dead what she said. Takže jako tenhle úkol nebude žádný problém. We bred little ones to imprint to certain smells, the pheromones. But this is not like putting on aftershave. You'll need 3 industrial applications of it. And then the little ones will be drawn to you like a bee to honey. You'll have to gather 3 pheromones here, so that you smell disgusting. Mm-hmm. Just like a Big Daddy. A kde ty pheromony mám získat? To mi nikdo neřek. Ta kamera Sakra, já jsem ji chtěl použít. Tady to vykoupím. To se vyplatí. Super, máme hotové hotové botky. Výzkum poškození. A. Ach, you'll make terrible racket, but it's start. Now you will have need of bodysuit and helmet. Jo, to nebude problém. Tady se jen tak prostě válí oblečení Big Daddyho a helma Big Daddyho. Ale děláme mnohem větší kraval v těch botech, mám ten dojem. Tak, jdu se znova nabourat. Jako, je docela zvláštní, jak uvažuju, že tady tohle to celé je vlastně docela normální. Jako, nevím, jaký pokřivený smysl momentálně mám, ale prostě mě už to prostě nepřekvapuje. Mně už to prostě přijde, takový normální. Nic neobvyklýho. Tak. Bylo to ne. Takže teďka potřebuji to tady prostě prohledat, všechny ty patra a pokoje a najít prostě všechno, co potřebuji asi. A co pak to je tady? Náboje! Jo, mě se tady tak schválují náboje. Tak zase to je docela dobrý místo, tam bych náboje nikdy nehledal. A motherless freak, whipped up in a half-baked science experiment. Nevím, kam si myslíš, že jdeš. Vyněš. Tak, já si to přehodím na své oblíbené šípy. Máme bota bezpečnostního. Jasně, tady to musí hlídat další daddy. Myslím, že máme daddy stát, musíme... You're
God damn it! These tentacles need to be shipped here, not a damn it library. What kind of idiot is Ryan hiring nowadays? This kind of bullshit never happened on the Fontaine. Jaký chybějící boty, nebo co tady teďka mluvili, nemám moc. Já to neudělám, mně se to nepovede. Tady to nemám jak tam správně zpátit. Ale do save se dostat chci. Chci vědět, jestli ten save je safe for work, nebo not safe for work. Ještě jednu rovně. A jo. Super. Co je tady? Nevím, jestli mám to, co jsem chtěl, ale jdu se podívat. Las, helmu, krunýř a zápas potřebujeme. Tady jsem to vybral všechno? OK. Ale mít s sebou ty boty je nice, musím říct. Je to tady velký a hledám to hodně. Zajímavé, že všude jsou splistři. Vždycky. Další daddy. Ale to jsou věci, které z daddy nepadne, takže... Čemu vás zaměstnávám? No, nezaměstnávám, prostě jsem si vás... hefnul, hacknul. Oh, sheep's also in protein, nice. Wunderbar. All you need now is helmet. Protože má Little Sista. Little Sista si zamenuje. Au. Hele. Zatraceně. Jak mě dostal.
otázka je, kde je. Dobře, tady na začátku. Atlas is a friend of the parasite. Don't be a friend of the parasite. Hmm, to tady? What's the best friend? Ne. To nabouráme. Vykupovat se mi to zase nechce, je to moc drahý. Víte co, jako od chvíle, co tady není Ryan, tak ceny vzrostly asi tak o 150%. Jako Andrew sice byl parchant s cosi, ale jako cenovou politiku dělal správnou. Tomu nemůžu prostě upřít, cenovou politiku dělal skvěle. A nevím, proč tady mluví pořád o Atlasovi, když víme, že to je pan Fontaine a že se nemenuje Atlas a Atlas si akorát vymyslel. Vezmeme náboje do broky. Příštivý granát mi asi moc nepomůže. No tak, to že teďka tam nemůžu vyskočit. Já protože tam skáču blbě. To je celé. Okay, potřebuji. Náboje. Mám nějaký náboj v kulometu, to by mohlo stačit. Tady nemá ani kulku. První to tady. Aj. Aj, captain. Dobře, jde to tady nějak nejde. Super, takže ono to ani nešlo projít, nešlo nabourat. Teďka to půjde asi. Fajn, takže tady to potřebuju takhle. Takhle a jednu rovně. Nice. Tak jsem vzal zápalné šípy, ty se hodí taky hodně. Oh, kamera. Tak to je úžasný, jako okamžitě, hnedka kamera.
tak. Jednu dolů. Prosím, jednu dolů. Teďka to můžu udělat tímhle tím způsobem. Tak a jednu dolů. Jsme tam. Kamera je naše. Já jsem si nekoupil lékarničky, že? Takže jsem si koupil náboje. Nevím vůbec, kde je ten druhý poškozený daddy. Ale hádá, že moje boty některé tam teďka dělají dobrou práci. A mě lékárničku. Já si přepnu na protipěchotní, protože to by proti němu mělo být úspěšnější. Já dávám mu to větší poškození. No, teď mám problém. Nepřijdu to tedy. Dovolé. Hrozný. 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 Já si snad vezmu náboje do pistole, no. Ale trošku protipěchotní náboje do pistole. Tak. No tak. Dobrý. A tam. Yes. Je dole. Zachráníme. What can I really do for these little ones? I am tainted by sins. But you, perhaps you unlock a future for them that I cannot even imagine. A little one heads your way with a gift. Please be careful. Tyjo, tady s těma... s těma děvčátkama... I can only be glad I am nowhere near you and that awful stink. Why the little ones are drawn to the smell of those pheromones is beyond anything I can understand. Jo, s těma děvčátkama tady jako dělali hrozný věci. Ty vole. Tady ho tím dokonce zabila. Tohle to není prostě pro děti. Takhle se chovat dětem, to je prostě příšerný. Jsme vzali jeden, ten feromon potřebujeme 3. Tady už jsme byli, že? Já jsem ho neviděl. Co tak? Kde kamera? Která se hodí nabourat. A mám pak z toho takové tísnivé pocity, takové jako fakt jako už... to jsou fakt pocity toho, že vlastně tady vůbec nic neovlivníte, že celý ten plán je prostě udělaný bez vás, o vás a prostě máte takový, ano, stísněný pocit, že prostě jste úplně k ničemu a neschopný. Takže já ten pocit momentálně teda fakt mám. Kasař 2, kasaře mám, nemám. Dobrý. Please, mom,
To byla první? Takhle vznikla první Little Sista? Kámo. Jemo. Zajímalo by mě, kde je ten třetí vzorek. Kde je ten automat? Jo, tady je. Good. Now you'll need to modify your voice and find a pair of boots for yourself. You know, you should be thanking me. I brought you here. I showed you who you are. Nobody never told you nothing but lies till I come along. Tyvo, já ti nebudu nikdy vděčnej, Fonténe. Využil jsi mě, nebo dokonce spíš zneužil. Udělal jsi ze mě svůj... Nevím, jak to mám říct jinak, než svůj pokus. To $4, ok. Sice se to vůbec nevyplatí, ale... Oj, co jsem dostal? Plodný vynálezce, to nepoužívám, takže to uložíme v jednobance. O, slot pro fyzické tonikum. Slot pro strojní tonikum. A i pro bojové, nice. Vezmeme si upálení 3. Úder zimy 3. Soustředěného hekra. Vylepšení zdraví, vylepšení Evy a návnadu. Tak jo. Tak jo, potřebujeme najít toho druhého Daddyho. Tady, tady. Zachráníme. Myslím, že to je taky achievement za to, že zachráníte všechny. Ale já si myslím, jestli na tomhle saveu mám zachráněné všechny, nebo jestli se jednu náhodou nevycucnu omylem. Tak jo, tady to teda ten... Obe? Mám ten dojem. Only one piece missing. The voice box modification machine in optimized eugenics. Dobře, a to mám sehnat kde, madam? Optimalizovaná eugenika. Oh,
Get up! Oh, shit. Get up and we'll do it again! Dust. Dobrze, gdy optymalizowana eugenika? Tam nie muzeum. Ja raczej w centrum promladekę, nie? Tam by to miał być celi nějak průchozí, jo, ale... Já nevím kde. Kde jsem, kudy má jsem šel, jak jsem se tam dostal, takže... Help me find this paper. Hlavní hala je tudy. Kde by tak mohla být ta eugenika? Předtím šel tu. Bezpečnostní zóna. Kandidáti, co by... I'm not a bad person! I'm on your tail! Fuck! Come on! I just want to talk to somebody! I'll hunt you, my family! I'm back! Tak tohle je taky dobrý. Akční snímek, něco zamrzlý. OK, let's go I'm back! That's all you got? This time. Are you afraid of me, monster? Stop dragging this out and... Já ti dostanu, panu. Oh, nice. Pěkný zadek, by the way. Tak jo, kde je ta eugenika? Bezpečnostní zóna. Tady? Ne, vypadá to. Ten pohled je ale hrozný takhle. I ty zvuky, co dělám, když jdu, tak jsou hrozný. Candidate. Securities. We tricked you, monster. Já nejsem monstr, na rozdíl od tebe. Tak jo. Kde je eugenika? Pořád nemám tušení. Je to tady. Andrew Ryan reminds us, we all make choices. But in the end, our choices... Nabouráme zase. Třebu takhle. Třebu takhle. Teďka nahoru. Teďka doprava. Teďka nahoru. Teďka takhle. Takhle. Ještě jednu rovinku a jsme tam. Tak. Jsem senior a ne seniorita. Nebo seniorína dokonce. Nevím, kde je eugenika pořád. Mě to tak štve. Je tady, aha. Ale eugenika pořád nemá tušení. Candidate conversion. Hmm.
řekl bych, že to je tam, kde jsou nepřátelé, ale problém je, že nepřátelé jsou všude. Že chodím pořád dokola. Já jsem teďka nakupoval ty náboje. OK, sem se dá jít. Jeden autohack. Je ta eugenika. Tomu vidím strašně blbě. Vy vlastně vidíte to samé, co já, takže main hall je tudy. Good essential. Musíme jít do main hall směrem. Security monitoring. Jo, zjistíme. Jo, tamhle je eugenika. Já si tady vezmu na pomoc ještě bota. Takže to musím stáhnout už tady dolů. Ještě níž. Takže tady, tady. Tady, tady, ne, to potřebuji takhle, takže to udělám jinak, to udělám rovně, takhle, takhle, takhle. Teď musím se bota. To se může hodit. Tak, oheň. Něco zajímavého? Minimálně otevřený dveře. Audio nahrávka, jasný. Cigarety. Tebe aktivuju. Říkám, že tě aktivuju. Tak jo, optimalizovaná eugenika. Here is where you'll be finding the voice box to have sound like one of those big daddies. Repulsive creature. Tak. A jako je zajímavý, že ona o tom toho ví tolik. Jako, je to, ano, je to kvočná, je to hlídá mladé, ale i tak jako, teď on se musí bát, že ona nám řekne úplně všechno. Vím, že se Fontaine nebojí, že nám řekne všechno. Thank you.
červený doktúrek. Mrtvej. Další mrtvola. Tady je. Ale máme dobrý kromíšok. Protože my se teďka dostáváme jen minimální. OK, eugenická analýza, tam určitě půjdem, zde stejně se vždycky projít, jako vždycky, záznam. Najdu, co hledám. A nejsme v žádném mrtvém snu Andrewa Ryana. Ono to totiž tady fungovalo. Ono to fungovalo i bez tebe, Fontaine. OK, takže tamhle kamerka. Tamhle je druhá, OK. Když to tady proběhnu. A okamžitě to nabourám. Tak zaplatím obrovský peníze za pojištění. Tak, jednu dolů. Kamerka je naše. A mrtvouka taky. Tak, tohle vykoupím, proč ne? A tohle nebourám. Jako teď už mám zase všeho dost, takže teďka si můžu dovolit ten luxus, ty vysoké ceny Fontaineovi tady totálně držet, že jo? Protože peněz mám dost, ale jakmile mi zase začnou docházet, jakmile se ze mě stane zase chudý student, tak to bude špatný. Ani nevím, jak... Jak dlouho už natáčím, ale je to vidět docela dlouho. Nabouráme Seifando. Ježiši. Chyba, dobrý. Povedlo se mi to zachránit. Tak, teď potřebuji takhle. Takhle. Oh, fuck. To nevíde. Radši takhle. Pokud číslo 2. Tak. Tady to budu muset protáhnout kolem. Teďka potřebuji tohle, rovně, rovně a rovně. Jsme tam. Slyším Big Daddyho. S Little Sista. To
se jde do main hallu, takže tam nepotřebuji. Tady někde musí být ten modifikátor. Ty vole, vybuchlo je to tady teda. Pořádně. Kamera je zničená. Tady se jde do main hallu. To nepotřebuji. Volej, to je blížiště. Jak to tady vypnu? Teda. Použijte oddělení oddělení testování. Vlastně prototyping. Tady někde to musí být, teda. A big daddy. Are you ready? Now go to the little sister vent by the proving grounds. Já se podívám, jak dlouhý ten díl už máme za chvilku. Ať to zase nepřeháním, ať to pak zase nemusím uprostřed videa dělit. Jdu se podívat, jestli máme dost dlouhé video.